tam bylo, ať hrajeme líp. Ne, tak byla tam nějaká úprava vlastně našeho rozestavení a v zakládání a v nahání toho soupeře, protože tak, jak to ve fotbale bývá, myslím, že Karel Brückner, když jsem byl mladý, tak řekl takovou větu, že první rozestavení končí s prvním písknutím rozhodčího do píšťalky. A dneska on ten zápas probíhal trošku jinak, než jsme vlastně čekali, nebo ohledně rozestavení domácí v tom zakládání, v té útoční fázi, byl trošku jiný, než co jsme čekali a trošku tím sekem, tím Rvanem, který byl hodně v hloubce, tak nám to vlastně narušovalo tu kompaktnost, takže tam byla změna rozestavení a vlastně přechod na jiný rozestavení, tak aby se nám potom, jsme vytvářeli větší tlak na toho soupeře, když to řeknu zjednoduše. Je to jenom jednoduchý, bylo tam postavení našich hráčů v defenzivě, bylo to přechod vlastně do čtyřky, vytvoření vlastně toho srovnání 3-3 vlastně v prostředku, takže provis se zatáhl na desítku a vzadu jsme byli vlastně ve čtyřech hráčích a původně jsme to chtěli řešit vlastně vyskakováním jednoho z těch stoperů vlastně až do hloubky k tomu Arvanovi, ale on tomu Sekovi a on to dělal chytře, takže byl to přechod vlastně na 4-5-1 nebo na 4-2-3-1. Musím říct, že to zvládl velmi dobře, protože hrál v podstatě na jednou z nejnebezpečnějších hráčů domácích, na Rika. Až takový dvě situace v první půli, kdy mu tam pomohl holi hodně v zajištění, tak to zvládl velmi dobře. Pro něj těžká situace, protože vlastně, jak si dlouho nehrál, je to podobně Kulinžiho, šel vlastně hrát přes nohu na druhou stranu, nebo přes nohu, je to na jeho silnou nohu, ale přece ty situace pod pressingem pro toho hráče jsou trošku jiný, než což bylo vidět. A zvládnul to velmi dobře. Jsem rád, že zvládnul vlastně celý zápas, že jsme i v tom přechodu na tu čtyřku tam moc jiných variant neměli, vlastně doprava. Potřebovali jsme hráče, který dobře brání, který má dobrou hlavu v defenzivě, v tom boxu obraným, který má dobrou intenzitu a dobrou rychlost, takže zvládl to skvěle. I když na konci říkali, toho měl fakt dost, že samozřejmě to pro ně bylo náročný. A jinak už se toho jakoby dost řeklo, mě jenom si myslím, že někde jsem zaslech, že on měl hádku s někým z realizačního týmu, což není pravda, nestalo se to a on celou dobu vůči nám jakoby postupoval tak, jak chtěl prostě normálně přestoupit, chtěl využít nabídku, kterou měl a nikdy nějaký důvod něčeho prostě nebylo to, že on by se s někým, s kýmkoliv prostě pohádal tady v klubu. A to prostě je čistě názor, který potom změnil, vyvinulo se to tak, že zůstal, choval se jak profesionál vlastně celou dobu, akorát tím, že chtěl odejít, tak my prostě jsme s ním jakoby nepočítali, nebyl na té soupisce a tím se to všechno vlastně svým způsobem takhle zamatolo a ten příběh je pryč, prostě to přestupní období skončilo, on zůstal, je na soupisce, dneska si hodně pomohl samozřejmě tím výkonem, hodně mu to pomohlo a on pomohl nám tím, že takový tý personální nouze, kdy nebyl doudis, tak jsme to nemuseli řešit jinak a zvládlo to skvěle. Mates, my jsme tím, že jsme se rozhodli dneska nastoupit vlastně s jedním klasickým hrotem a otočit ty dva hroťáky, tak se uvolnilo místo pro jedno křídlo. Měli jsme v podstatě čtyři varianty, které jsme vybírali. Nakonec jsme se rozhodli pro Matěje z toho důvodu, že jsme čekali, že typologicky by ten zápas mohl být pro něj, že to není dokonce zase v úvozovkách taková řeč jako v Česku a je to víc o takovém dostupová, jako o volném prostoru a že když budeme kvalitní v kombinaci, takže se dostane do nějaké střelecké příležitosti, kde je silnej na těch posledních 30 metrech. Bohužel ten zápas prvních 20 minut se nevyvíjel úplně tak, že bychom my měli tu hru v rukách a dostával se do defenzivy, což není úplně silná stránka. V jedné situaci se mu ten hráč dostal za záda a teď nevím, někdo ho tam dobře zachránil, jestli holi nebo někdo ho tam dobře osky možná zakřižoval. On po takovém období, který teď pro ně nebyl úplně šťastný, dlouho čekal na nějaký dobrý výkon, tak dneska zahrál dobře, dal ten gól, ale hlavně se i obětoval pro ten tým dneska, pracoval hodně dozadu, vyhrával hodně i soubojů, chodil do všeho naplno na 100%, takže zase, jako dneska zase, jak uvali ho, on pomohl tomu týmu, ten tým pomohl jemu a jsem za to rád, protože on potřebuje udržet tu, jak říkáte, největší problém je konzistence těch výkonů. Je někdy je geniální, někdy
mu ten zápas jakoby nevíde, potřebujeme to trošku ustálit a věřím, že hlavně jemu to hodně pomůže teďka. I po tom gólu si myslím, že bylo vidět, že hodně užil a byl hodně nebezpečný. Dobrý večer, souhlasím. Já si myslím, že i on cítí tu konkurenci a cítí, že ty hráči je tam hodně a že hrou dobře a že to je to, co vlastně od něj chceme a chceme, aby k tomu nespornému talentu a té fotbalovosti, kterou má, tak přidal tyhle ty stránky a to dneska bylo a to musí pomoct pak i směrem k tomu případnému přestupu nebo té cestě ven, která, jak všichni doufáme, ho potom čeká, takže potřebujeme víc rovnosti od něj a té komplexnosti a to dneska ukázá. Já si myslím, že prostě dneska to vzal, takže bojuje o to svoje místo na slunci a tomu pomohlo. Dobrý večer, děkujem. Tak určitě to bylo specifikum toho zápasu. Myslím si, že svým způsobem trošku nám i pomohlo v tým druhý půli, že přece jenom ten soupeř nemá takovou tu podporu a takovou tu, na hřišti se dobře slyší, ty hráči se dobře slyší. My jsme prostě těch prvních 20 minut, já bych řekl, jsme tak jako těžce rozběhávali ty nohy. Já si myslím, že nevím teď, jestli to bylo nějakým třeba programem. Musím říct, že jsem třeba v 15. minutě si říkal, že těch jsme neměli udělat víc, možná po tom programu, který jsme měli. A jako zjednodušeně řečeno, prostě oni prvních 15 minut měli takový rychlejší start na míč a byli prostě dravější. A to se potom většinou, když tohle přežijete a hrajete v tom tempu, tak to potom vyhovuje vám. Takže možná jsme i víc přemýšleli na tom hřišti, že to je jinak, než jsme vlastně měli na té přípravě a na těch videách, takže bylo to trošku vlažnější, ale nemyslím si, že to bylo tou atmosférou. Řekl bych, že dokonce bych řekl, že spíš bych něco přičetl i nervozitě. Přišlo mi, že v některých momentech jsme i ty situace řešili jinak, než po tom golu, potom na 1-0, tam už jsme byli potom hodně sebevědomější a věděli jsme prostě, jak jsem tady řekl, vlastně v té první části, jsme věděli, že dneska je to pro nás strašně důležitý. Že to je podobné jak na Servet vlastně loni, že víme, jaký program nás potom čeká, že prostě dneska jsme potřebovali udělat body a potřebovali jsme ideálně vyhrát ten zápas, což nikdy venku prostě není jednoduchý a věděli jsme, že teď máme doma Ajax a pak jdeme dvakrát ven, vlastně třikrát ven z těch 4 zápasů a řekli jsme takový, že jsme trošku byli spíš svázaný těch prvních 20 minut a hráli jsme dost tak jakoby pomalu a ten soupeř nás dobře ustupoval. Není to jednoduché rozhodnutí, ale myslím si, že tam je ta výhoda, když ten trenér je s tím týmem díl a když máte ty hráče, který máte, že vím, že to je jednodušší pak s nima přejít i na tu organizaci, že už máme něco jakoby za sebou a že vědí v jakým tom stylu, že ten tým si prostě pomůže na tu organizaci a někdy ani to není řešení svým způsobem. Někdy ten soupeř je tak dobrý a vy taháte za kratší konec, že ani to vám nepomůže, ale dneska to bylo super, pomohlo nám to. Přehodili jsme to, pak jsme to tam s klukama skonzultovávali vlastně při tom přerušení, který bylo, jestli to sedí, jestli zůstaneme. Ta reakce byla pozitivní, takže někdy prostě trošku cítíte, že to nefunguje a můžete tomu pomoct, ale někdy vám nepomůže ani to, můžete s ním, žili jsme zápasy, jsme s ním třikrát mixovali a stejně to nebylo furt dobrý, ale znova říkám, myslím si, že to nejdůležitější je, že ten tým se vlastně zná s tím realizákem a není to pro ně vlastně těžký na to přejít a je to hodně hlavně o těch obráncích, to musím zmínit a jak vždycky říkám i o Provim, který organizuje to zase tu hru nahoře a pro ně je to pak největší změna.